Tak, Dane, jak to teda vypadá na těch finančních trzích po tom, co Rusko minulý týden vtrhlo na Ukrajinu? Tak ty finanční trhy to částečně reflektovaly. Určitý pokles jsme viděli už od začátku toho roku, ne v přímé souvislosti s Ukrajinou a Ruskem. Nicméně ten vpád na to Rusko jsme mohli vidět, že ve čtvrtek minulý týden byl ten propad i na tom světovém indexu o 10% v dolarovém vyjádření. To pro nás znamenalo spuštění nějakého intenzivnějšího sledování toho trhu. To znamená jako krizový scénář, ale znamená to vlastně intenzivní sledování toho trhu na denní bázi a informování klientů o tom, co se děje, o tom, že je tady nějaký pokles na tom trhu a s nějakou výzvou k tomu, že to je určitá nákupní příležitost, kterou můžeme využít z částí volných prostředků, které proto máme určené. A to znamená, že vlastně minulý týden ještě ve čtvrtek vlastně v tom, kdy teda index prolomil tu hranici minus 10%, tak my jsme reagovali, šel e-mail směrem ke klientům. Jaká byla daná reakce? Jak moc se zainvestovávalo? Jak moc reagovali klienti? Využívali ten pokles? Musím říct, že ta reakce byla poměrně významná, protože se ozvalo spousta klientů a doinvestovává se a řada klientů, to má ještě určitý dozvuky ještě dnes, takže pořád tečou nějaký dokupy a i přesto, že ty trhy už se částečně vrátily už vlastně v pátek, tak pořád tam je nějaká sleva, kterou lze využít a využíváme ji s těma klientama, takže musím říct, že byla velmi jako racionální. Tak posloucháme samozřejmě nejenom naši klienti, tak jak, co bys doporučil vlastně? Je to teda nákup, je ta nákupní příležitost taková, že když mám alokovanou hotovost právě pro třeba tyhle ty situace, nebo mi prostě zbyly mimořádně nějaké prostředky a chtěl bych je zainvestovat, měl bych investovat všechny ty peníze, nebo mám si to třeba rozdělit, přijdou ještě další nákupní příležitosti, můžeme čekat, že ten pokles bude ještě větší a nebude mi pak líto, že jsem teda nakoupil za všechno při minus 10, když třeba se dočkáme ještě minus 20. Tak v tomhle případě, a takhle jsme to doporučili našim klientům, je využít část těch prostředků, polovinu a z částí počkat. Tam je potřeba si uvědomit, že bychom měli pořád vycházet z nějakého investičního plánu, z nějaké metodiky. A to, že využívám polovinu prostředků, teď při tom poklesu třeba o těch 10%, tak to je jedno pravidlo. A druhý pravidlo by mělo být i určení toho, kdy mám zainvestovat tu zbylou část. Protože bez těch pravidel se strašně snadno dostaneme do situace, kdy se budeme snažit velmi subjektivně zhodnotit tu danou situaci v ten daný čas. To znamená, budeme čekat, jestli přijde ještě o dalších 5-10%, kdy nastane ta chvíle, že mám použít tu další část peněz, kterou mám k dispozici. Tam bych se striktně držel toho, že buď si nastavím nějaký časový pravidlo, to znamená, že do 2 měsíců nakoupím i ten zbytek, nebo to udělám nějakou kombinací, řeknu si, že 2 měsíci nakupím ten zbytek, pokud nepřijde další pokles o třeba dalších 10%, kde bych nakoupil ten zbytek při tom poklesu 10%, nehledě na ten čas. Tím se eliminuje ten subjektivní odhad toho, pokleslo to o 10% a mám teda ještě čekat nebo ne? To se strašně snadno může zvrtnout v to, že ty peníze možná vůbec nezainvestuju a sežerem je. Užerem je z nich kus inflace, která je dneska relativně vysoká. No já jsem třeba teď s jedním z našich nových investorů, který investuje prostředky po prodeji větší nemovitosti, je to investice v řádu vlastně 40 milionů, tak jsme vlastně s ním naplánovali i vzhledem teda k tomu, že my jsme v tom krizovém módu, který si zmiňoval, kdy opravdu jakoby se snažíme na ten trh dívat, takže nevíme úplně, co může nastat zítra. Snažíme se připravovat jak na ty scénáře, že ten trh se rychle otočí a vrátí se na svý, anebo že prostě zase nastartuje nějak, nebo naváže na tu klesající tendenci a ještě vlastně klesne. Tak vlastně jsme volili strategii, jsme rozložili tu jeho investici na investici vlastně 14 denní a on v podstatě bude po 14 dnech investovat vlastně, co 14 dní vlastně, tak 2 miliony korun, takže vlastně na 20x rozložíme tu
investici a protáhneme ji plus minus vlastně to přibližně na 10 měsíců vlastně, kdy ty peníze do toho trhu natečou. S tím, že teda teď ještě nad rámec toho investuje nějaký počáteční jednorázový vklad, aby jsme nastartovali to portfolio, využili jsme už toho prvního poklesu.